Nehraje to, hej. Tak to píš na tomhle. Na tom pustím písničku. Já piju Kennedy. Piju Kennedy. Piju Kennedy, vole. Neže, ty si říká piju kredit. Nebo že potřebuješ Kennedy. No to potřebujeme. Já vám zaspívám. Jo? Tak ale počkej. Evo, tady ta koule je taky. No. Ta koule, co je tam. Je tady taky. Nemáš ke internet. Říkám, že ta koule tady je taky. Jo, koule, vole. Ty už to máš, hej, ty to nemáš všechno udělané. Ne, já jsem to dal od začátku. Kam jdeš? Co to je? Ta moje. Jo, taky jsem na ní koukal. Takový páreček, hej. Hej. No zapni to, hej. Natočíme videoklip. Škoda, že nemáme skořici. To nemá vývadí spát. Kenda, vole. Baví tě to hodně. Máme tady zapalováč, mobila, cigarety a pití. A už nebudeme zpívat, už mě to bolí hlava. Jdeme dělat něco jiného. Nebudeme zpívat. Dobrý, odsekni se, volá jeden. No hej. A je ticho. Koho tečíš? Ty mě netoč, to se k tomu... Matky boha jeho. Dělej, pojď do mě. Já pojdu, nemůžu. Nic? Hej! Bacha, nespadej schodu, bacha, schod. Hele, bacha, schod. Jak se úplně na ní. Škoda, že to neřek. Jestli chceš stát. Dělej, já tě natočím. Tak ty seš dobrá, vole. Hej. No tak to ne teda. Hej, Já rozdejte. to na tebe dělej, a teď tak. Počkej, jdi z nás toho. Ne, tam já se rozeběnu. Postav se jí rukama a stůj nahoru. Cože? Postav se na ní rukama a stůj nahoru. Já chci nahoru. Na rukách na ní. No to jo. Dělej, hlavníš mi vejpu. Jo. A tancuj na Janda styl, nebo jak se jmenuje? Gamma star. Takhle, vole. Dělej, jeď, jo. Dělej, jeď potom, Mirku. Dělej, až tam. Hej, ty koní. A jeď tam, Denda, pojď, Denda. Tam to. hele, ty půjdeš po horejšku a ona dolů a pojedeš tak a já vás natočím. Dělej a zpívejte. Dělej. Pojď, dělej. Ale takhle, podle toho. Čím na něj. Ale... Ale musíš vajet. Na zpátek. A jdeme vlnu. Mexická vlna. A my si vzadu přestanou dělat mexickou vlnu. Jo,
To není vůbec jak na té písnice, to jak někdo v blázinci pustili děti, vole. Pravěký měl velikou rodinu, když ulovil mamuta, uspořádal hostinu a když ohlodali kost a už měli dost, kolem hodně ho psali, zpívali hula hula ho. Zaspíváme si něco. Hele, on chce fakt. Úplně ten pramenek. Nová řeka, nová. Pramen u koše. Kámen zde. Hele, žijou tam koňomuti. Slepicomuti. A žížalomuti. Adios. A má dost. Já už nemůžu. Když se nic Jdem se být. tak No, už je fakt po se všem, chce. mladej se oblíká, je po všem, ta už zavírá. Sportovkyni, připná, jako by nic. A hlavně, že si tady zajezdili. Úplně na Facebook. Jo, pojď, půjde. Jdem tam. Pojď, půjde. Jdem do prdele. Jdi nastav. Pojď, půjde. Jdi nastav. On sedí na dně Vietnamec a prodává kyslík. Kurz, dělej. Kurz, dokud můžeš, kurz a nepřestávej. Dělej. Dělej. Kdo mi ji vezme, tomu dám pistí, jak ten ty tam máš žodavý dlouhý videa? filtr je má láska. Pojď, co já se tě tam- vemu na záda. No. Počkej, furt tu kabelu, dej to tam. Nedám, Dělej, hej. ty tam. No, půjď ten mobil, hej. Hej, čum. Počkej, netoč. Ty mě, Říkám, ty mě netoč. Plez. Počkej. Já ti říkám, že netoč. hej, píčo, ona stála na rukách, hej. Kdo chce teď kamerovat? Já. Jdem na chytej. Ani nemačkej. Ne. Nedá se. Jaj. Dej mi ho. Chyba, registrace SIM karty. Než to. Ty mě netoň. Dělej, pojď. Jo, jak perej tam, ten v tom. Děsnej to. On běžel za tím buzegantem, hej. Ten mobil, hej, fu. Počkej, já ho najdu. Mobil se našel zde. Už ho švihla. Musíš. Kam gasta, nebo... To by se nedalo nějak. Ne, vole, nic mu nedělej. Umí. Až zvedneš kanál, pojď poradit. Hej, počkej, jde tam. Dělej. Tam. Dělej, dám ti. Půjdeme hrát tam. Co, jdete hrát? Ne, pojď tady, tam budeme vidět. Nemusíš to otevírat. Hej. Pojedeme na koně. Víš, to je víno, vole. Počkej, já mám na To to. taky, tebe ohnám. Hej. Dáme, veme se normálně na kebaby. Ne, já ti dám. Hej, Baša, a pak uděláme úplně na ten poťák koupeš nízem a nějaký příklad. A řeknu tři. Ale... Hej, jdem hrát sapanou. Hej, to nedá, já mám spoždění po... Spoždění boty máš. Dotačna. Počkej, musím hrát na občově. Já to řeknu. A dotačna. A co musím dělat? Šlápnu na nohu. 3, 2, 1, teď. A jak ti mám zapnout?
Musíš rozkákat, musíš mi prostě šlápnout na nohu. Dej mi ještě hrajem. No mají musíš. Ty vole. Musíš prostě koupnout šlápnout na nohu. A on vypadá. A když ne? Tak hraj dál. Já dva typek. No, pojď. No to je, ne, ty jemu. Já jsem vyhrála. Aha, já už jsem chápu. Já dva typek. Hej, já jsem brala, mě pala. Nespíš, musíš tam tu nohu dát. Hej, nemohu už nikam odbět. Hej, dej se do toho. Počkej, Lucko, stůj. Ne, já jsem Ne. máme tohle. Tak, čekej, stůj. Stůj, hej. Prosím, stůj. Já ti vemu na ramena. Ne, já nechci. Hej, jak to bylo? Hej, polož tu kabelku. Lusko, jak to bylo nějak takhle? Ne, ty vole, co to bylo s těma rukama? Hele, hlava, ramena. Jo, hlava. Hej, já ti chci to jenom, já ti zkusím jenom říct. Nebaví mě. Levá, Mámo. Táto. Ne, fakt ne. Máme. Hele, máš ty palice. Počkej, uhni. Pan. Ne, chci, blbě, já jsem dostala hej, máme palici. Jáme, hej, John. Úplně bude, hej, čum, hej. Tak to je dobré. Hej, vole, natáčíme. Pogno. Safar. jedeme. Jo. A ty říkám, Jo.